počkej, teď se mi zase ztratil. Jo, už tě mám, mám tě. Tak jedem, jo? 3, 2, 1. Klapka. Tak pojď. Pánbu to s lidmi zařídil dobře. To, že někteří trpí, je jiná věc. To zvířata trpí též. Krásně. Tak to běž vypnout, běž to vypnout. Běž to. Počkej, já to umělo vznikne. Nech toho, nešahaj mi na to. Tati, ať mi to. Já to vypnu. Ne, tak vypírám.